Ahoj. Já jsem Tom Hron a budu vás tady tenhle týden mít na divadlo. Pokusíme se tady získat nějaké nové zkušenosti, dozvědět se, co nového o divadle a snad si tady ten týden pěkně užijeme. A snad za týden předvedeme nějakou pěknou prezentaci vašim rodičům, aby měli radost. Jinak věřím, že jste dobrá skupinka, že to tady bude krásně fungovat a že nebudeme mít žádný problémy a žádný úraz. Jo? Co říkáte, kdybychom si na začátku zahráli nějakou hru? Jo! Tak jo, tak pojďte na to, všichni si stoupneme. Did you see me on the moon when the wind blew a hole in the cloud? Did you wave me with a spoon? Think I saw you, think I might. Oh, the stars were under your pillow. There's no rhyme for what's more than words. We were kissing under a willow. I would stand there forever, I would. Buy me a miracle, tell me it's darling. Tell me why you're upside down. It's not that difficult, the same song. Že jste byli hodní a zatleskáme si. Tak, teďka, vemte si všechny věci, za dvě hodiny bude večerka. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Chci poděkovat, že jsme se tu dnes sešli. Špatně se mi o tom mluví, ale vy všichni víte, co se tu v uplynulém dnu stalo. Naše Andrejka už tu s námi není. A proto jsem vás volal, abych se vás zeptal, jestli má smysl v tomto turnusu ještě pokračovat. Ale já bych radši, kdyby se to nepokračovalo, protože protičíme tam. Ale to stačí, že to nepokračuje. Protože já vám děkuji za vaše příspěvky do diskuze, prosím, pojďme se šířit a pojďme hlasovat. Já bych se vás rád zeptal, jestli jste pro, aby tato akce pokračovala. Protože tam já to mám. Dobrá, tedy budu respektovat rozhodnutí většiny a budeme pokračovat. Ale chci vám říct, že na tom, co se stalo, se mi něco nezdá. A od teďka buďme prosím všichni velice ostražití, já sám si celý průběh zbytku akce velice bedlivě pohlídám. Ahoj. Možná se asi v
chcete zeptat, co se tady včera stalo, či co se tady dělo. Stala se tady šťastná náhoda a zkrátka nedopadlo to dobře. Rozebírali jsme to včera na poradě a dohodli jsme se, že by tenhle kurz měl pokračovat.